Dobrý den, já vás vítám na mý přednášce prezentaci, nebo jak to nazvat. A, a začal bych rovnou tím, že se omlouvám, nemám prezentér, takže budu běhat k tomu počítači, ale to asi nebude snad tolik rušit. Jako první bych na odlehčení chtěl začít tím, jak se ta konzole vyslovuje. Když vyslovuje se to pikopet. Klidně to můžete říct s tím anglickým přízvukem, není to problém, ale ozbivují se takový zvláštní názvy, které samozřejmě jsou špatně, jako třeba píčopet. Ten není správně, ani píčopát, taky ne. A pro ostraváky ani pet pičo není správně, jo? A, tak to byla taková jako odlehčující část, jak se to vyslovuje, takže je to pikopet, prosím, používejte to tak. A proč tam mám stříčka sama? Asi si budete divit zrovna toho, proč jsem dal hnedka na začátek. A já vlastně chci mluvit malinko o tom, co je důvodem, proč vlastně tady ty věci, které tady uvidíte, třeba ten pikopet tvořím. A je to nějaká taková touha předat bastlení dalším generacím a dalším lidím. A vlastně já už jako malej jsem dostával od táty různý stavebnice, který kupoval u nějakého pána s elektronikou v obchodě. No, on to spíš nebyl v obchod, on to byl sklep někde v paneláku, byl to klasický bastlíř, ale měl k tomu ještě svoji prodejnou dílů a měl tam stavebnice. A bylo to něco, co mě hrozně bavilo. Bavilo mě vlastně ten pocit, když jsem to zapnul a ono to něco dělalo. Jo, Takže vlastně začal jsem dělat různé stavebnice pro děti. Ty stavebnice jsou dělané tak, že je můžou fakt dělat malí děti od, já nevím, 6-7 let, když jsou schopný tu páječku držet takže se nespálej. A i to k tomu asi nejspíš trošku patří. Oni si pak dají pozor. A, a na fotce je vlastně malá holčička Eliška, je jí 10 let. Mám povolení od rodičů tady tu její fotku mít, sdíleli vlastně na Facebooku. Je to něco, co mě vlastně vždycky hrozně potěší, když vidím, že nějaký děti to k tomu pájení opravdu přitáhlo a začaly s tím něco dělat. A Eliška pájí takovou zvláštní věc. Je to vlastně naše původní konzole, kterou jsme měli před Pikopedem. A ve výsledku to nebyl žádný složitý plošák, byl to vlastně jednoduchý plošný spoj, na kterém byl procesor Attiny 85, byl tam malinký OLED screen, který se řídil po iSquersi, baterka 2032, 3V, nějaký 5 tlačítka, rezistory. Vlastně ve výsledku nic úplně složitýho. Bylo to založené na projektu Arduboy, který ještě furt žije, dá se dohledat na internetu. A už tady jsem měl takový jako myšlenky toho, že by bylo hrozně fajn, kdyby tu stavebnici používali lidi i na něco jiného, než že to spájejí a bude jim to samo o sobě fungovat a, a... to je všechno. Jo. Myslím si, že bylo fajn, že by mohli třeba začít programovat a zkusit si nějaký jednoduché věci, jak naprogramovat, něco zobrazit na displeji a tak. No, ale jak asi tušíte, tak tenhle ten gamepad nebyl úplně jako slavný. Dopadlo to vlastně dost špatně z několika důvodů. Jeden byl to, že nikde jsem neměl žádný výukový příklady, takže ty lidi nevěděli, jak na tom pořádně začít. K dispozici bylo pár binárek a pár různých už kódů na ten Arduboy, jenomže ty byly tak složitý, že na tom se nedalo prostě začít. Jestli jste programování někdy předtím neviděli, tak to vůbec nedávalo smysl. Další problém byl, že k tomu člověk potřeboval programátor. Potřebovali jste nějaký aspoň UART převodník, takže už to zase nebylo tak lehký pro ty děti, nebo pro i klidně pokročilejší pro studenty, prostě to vzít a začít na tom programovat. No a, a co nastalo samozřejmě ještě dalšího, tak to byla čipová krize, kdy vlastně, možná můžu tohle pořád aspoň jako ukazovat, ukazovátko, to by možná mohlo jít, kdy vlastně tohle to byly loňský Vánoce, a vlastně pro nás to byla jako jedna z takových docela dobře prodejných stavebnicí, ale prostě loňský Vánoce by tak zabili cenu, že za ty peníze už by to nikdo nechtěl. Ten čip původně stále, já nevím, 20 korun a, a, tady se prostě už pohybovaly dvě, tři stovky za kus. Jo, prostě naprostý smysl. Takže vznikla myšlenka toho, že by to chtělo asi nějaký jako jiný gamepad. A zkusit se poučit z těch chyb, které byly hnedka na začátku. Takže řekl jsem si nějaké základní vlastnosti, co by to asi mělo obsahovat. První věc bylo, že by to mělo být lehce programovatelný, takže žádný převodník, nic, ideálně vzít USB, připíchnout USB a s tím USB to nějak programovat. Další bylo, že ten malinkatej displejíček na tom předchozím taky nebyl úplně skvělý, spousta lidí na to už neviděla, takže to chtělo větší displej, asi barevný, protože ta cena mezi monochromatickým a barevným už taky není tak velká a zatímhle jsem viděl větší potenciál, když to bude mít barevný displej. Samozřejmě to musí mít baterku a musí to být portable nějakým způsobem, protože já, když jsem něco sám spájel, tak prostě věc, co jsem chtěl, bylo, abych to mohl nějakému kamarádovi vzít, ukázat a ukázat mu, hele, čuč na to, tohle jsem udělal já, to moje konzole, žádný, že to rodiče koupili u Větnamců. Sice by to od Větnamců mělo víc funkcí, ale to nevadí, tohle jsem udělal já, ale prostě je to můj výsledek. Takže to byla zase věc, kterou jsem k tomu chtěl přidat. Pak, protože byla čipová krize, tak to bylo takový, zjistit, jaké firmy byly schopné v té době fungovat, jaký dál ty čipy vyvíjely a nebo vyvíjely, dodávali na trh. To bylo to důležité. Já tohle dělám jenom jako takovou doplňkovou věc, No jak jsem normálně zaměstnaný, jsem vývojář a čipy nám zamotali spoustu, nebo přidali spoustu práce, protože jsme museli portovat naše výrobky tisíckrát na různý jiný výrobce a vlastně to byla hrozně moc práce a Tady jsem chtěl, aby když už mě ten program někdo někdy napíše, aby ho furt mohl používat. Ne, že prostě za půl roku musíme změnit kompletně návody a to, jak se to dělá, jak se to programuje. A, a to je asi tak všechno. Jo. A samozřejmě cena. Protože kdyby ta stavebnice měla stát 2000, tak si ji nejspíš nikdo nekoupí a určitě ne na to, aby si na tom experimentoval a snažil se na tom naučit programovat a podobně. Takže vlastně tam bylo důležité vybírat komponenty tak, aby to bylo co nejlevnější ve výsledku. A ještě poslední věc, která je ale velmi důležitá. Už jsem to nechtěl dělat jako one-man show, protože přeci jenom, když člověk dělá hardware, dělá firmware, dělá k tomu webové stránky, má psát návody, někde to prezentovat, zařizovat nějakým způsobem výrobu, ono to docela začne, začíná být na jednoho člověka ve volném čase vlastně docela hodně a pokud ten projekt má být úspěšný, tak toho času bude potřebovat víc. A vlastně tohle byl důvod, proč jsem si vzpomněl na jednoho člověka, se kterým jsem řešil, dejme tomu výrobu těchto kalkulaček. Já nevím, jestli znáte Miroslava Němečka, ale je to, za mě je to taková ikona českých programátorů. Je to člověk, který už v zraných dobách počítačů vyvíjel počítačové hry, a spoustu těch her možná znáte ani o nich nevíte, že jsou od něj. A k tomu člověku chovám neuvěřitelný respekt, protože je to člověk, který se nespokojí s tím, že nějakou věc vezmu, třeba knihovnu, a prostě, hele, zkompiluju to, ono to běží. On potřebuje vědět, jak to funguje, proč to tak funguje a ideálně, jak to udělat líp a rychlejc. Třeba s ním mám teďka takovou story, kdy vyráběl USB driver vlastně do Picopedu a, a udělal ho tak, že byl moc rychle a počítače na něj nebyli schopni reagovat. Takže pak tam musel dávat delay, aby to začlo fungovat. <laughs> tak to byla taková docela dobrá story. No, každopádně uh, jsem se mu ozval, řekl jsem mu nějaký popis, co bych si představoval, co bychom měli společně nějakým způsobem vyrobit. A dostalo se na debatu, jestli použijeme ESP32 nebo Raspberry Pi Pico, protože v té době i během krize, těch krize vlastně oba čipy byly velmi dostupné, nebyl problémy někde úplně schánět. A nakonec teda jsme přistoupili k Raspberry Pi Pico a především taky kvůli tomu, že pan Němeček už měl nějakou zkušenost s tím Raspberry Pi Pico a vlastně v té době měl hotový VGA driver, který se stal taky docela úspěšným. No a co si myslím, že byl takový jako zlomový bod, proč, Mirek se mnou začal spolupracovat, tak, tak bylo to, že viděl to, že to chci cílit na ty děti. On sám vyráběl třeba programovací jazyk Petr. Vlastně byl to programovací jazyk, který se programoval i konkama a vydal ho ke dní dětí v roce 99. A v podstatě se v tom dalo napsat dokonce i 3D hry. Jsou, jsou dostupné na internetu, jestli to někoho zajímá, tak vlastně to byl docela, nebo i je funkční program na programování. A myslím si, že to byl důvod, proč jsem ho vlastně ukecal a proč se rozhodl, že do toho se mnou půjde a zkusíme udělat nějakou tu herní konzoli, která by byla i jako vhodná pro výuku programování. No, ale s tím se teda pak jako vázal takový můj drzej dotaz. Já jsem v takovýchhle případech občas trošičku asi drzej a Přišel jsem za ním s tím, že hele, když ten pikoped vydáme, asi by bylo fajn, kdyby tam bylo něco, co ty lidi znají, co by ho k těm pikopedům mohlo přitáhnout. A za mě vlastně ta zajímavá věc byl vlak. Prostě hra z roku 1993, kterou spousta lidí hrálo. Tenhle rok vlastně slaví 30 let a byl to takový plán, že by to mohl být taková podsta nebo zdání holdu tomu vlaku po 30 letech a vlastně by to mohla být herní konzole, na který bude předinstalovaný vlak. Takže jsme se nějak dohodli, začali jsme prototypovat. Ukážu vám, jak vypadala první verze pro Picopedu. Vypadalo to, no, nebylo to úplně portable, jak jsem si představoval a některé věci jsem tam možná malinko, malinko jako předimenzoval. Byl takový overkill. Třeba ta baterka tady 18650, která měla 3500 mAh. V dnešní době v tom Picopedu máme 500 mAh a bohatě to stačí asi na 3 nebo 4 hodiny hraní. Takže, takže 3500 byl trošku jako ustřelený vedle a bylo to zbytečně moc, bylo by to zbytečně drahý a velký a těžký. Takže co ten pikopet na sobě vlastně měl, tak byly to nějaký LED diody, ten, ten prototyp, nabíjecí obvod, vypínač, tlačítka, display, uh, repráček a Raspberry Pi Pico. Nebylo tam vlastně nic složitýho. A ve výsledku ani, ani v té v finálové verzi toho o tolik víc není, Jasný, to jsem vám teďka odvyprávěl. A když mi přišla první verze, na který vlastně fungu, první verze binárky, na který ten vlak fungoval, tak jsme se rozhodli, že je to vlastně asi ta schůdná cesta, protože víceméně funguje to, můžeme na tom začít něco dělat. Takže jenom jsme si sedli a domluvili jsme se na nějakém pokračování, co, co proti tomu prototypu asi musíme změnit. Rozhodli jsme se odebrat tlačítka, protože třeba tady ty dvě tlačítka sice by někde mohly být fajn, ale nakonec jsme se rozhodli radši ty piny obětovat a dát je na externí konektor, o kterém budu mluvit za chvilku, který vlastně a, bude líp využitelný, než mít natvrdo obsazený další dva piny tlačítkama. Rozhodli jsme se vyházet LEDky, protože uživatel fakt nepotřebuje mít tři letky, které může kontrolovat. Skončilo to u jedné a to ta slouží tak jako pro debugování, ale pokud si něco kreslíte na display, tak letky fakt nepotřebujete. A rozhodli jsme se tam ještě přidat nějakou externí paměť. Přidali jsme tam vlastně čtečku na microSD karty, protože byla potřeba ještě do toho dostat nějaký jako třeba další hry a podobné věci. A to jsme vymysleli právě použitím toho, že tam přidáme micro SD kartu. Tohle to je vlastně výsledný produkt, který z toho vzniknul. Já jsem se podílel na tom hardwareu a designu a Mirek Němeček vlastně řešil veškerý základní firmware, začal dělat svoje SDK k tomu. A takhle vypadala ta první verze, nebo první finální verze, která se vlastně dostala do prodeje tady úplně to asi ne, to nevadí. Obsahuje to ty letky, o kterých jsme se bavili. Je tam jedna user letka, kterou uživatel může ovládat přímo z kódu. Pak je tam jedna SD letka, ta vlastně funguje na chip select paměťové karty. Pokud někdo paměťovou kartu v kódu nepoužívá, tak může použít to jako druhou debugovací letku. A pak tam vlastně jsou jenom indikátory nabíjení baterky a plného nabití. Zůstalo tam 8 tlačítek a display. A z druhé strany když to vemu po pořadě, tak máme resetovací tlačítko, protože to Raspberry Pi Pico občas potřebujete restartovat, když třeba chcete nahrávat nějaký nový program nebo něco. Pak jsme tam přidali externí konektor, o něm k němu se ještě vrátím. Je tady vlastně ta čtečka na ty microSD karty. A nabíjecí čip, vypínač, repráček, baterka a Raspberry Pi Pico. Pak je tam nějaká bižuterie jako kondenzátory, odpory, diody, ale o to se teďka asi úplně nemusíme starat. Co se týče toho externího konektoru, tak vlastně tam jsme se rozhodli, že všechny piny, co nám zbyly, které jsme na nic nepoužili, tak prostě vytáhneme ven. Je úplně zbytečný, aby na tom piku někde seděli, nikdo je nepoužíval, když prostě můžou být na tom konektoru. Přihodili jsme k tomu vlastně napájení, takže je tam příjmový vod z baterky a 3,3 V stabilizovaný. A do toho vlastně na těch ostatních pinech se dá nakombinovat docela dost různých periferií. Buď tam můžete mít 6 GPIO, můžete tam mít dvě vlastně i c sběrnice, je tam jeden UART, jsou tam tři analogové převodníky a vlastně se ve výsledku z toho dá nakombinovat docela zajímavé množství různých periferií. A vlastně hnedka na začátku jsme vydali nějaký, dejme tomu, základní devstiky, které se k tomu daly použít. To první je úplná, úplně univerzální destička, kde prostě jsou všechny piny vyvedené, myslím, po stranu, takhle po straně, takhle do účka, takže si tam může kdokoliv přibastlit, co ho napadne, protože pinout k tomu je známý. Pak teplotní čidlo, vlastně analogový čidlo světla, jenom fotorezistor a ultrazvukový čidlo. A to bylo asi tak všechno z toho hardwareu. A přešli jsme pak vlastně na ten software. Mezi tím, co já jsem řešil ten finální hardware, tak na tom původním prototypu, co jste viděli, tak Mirek vlastně ladil software. A místo vlaku ta jednou přišel s tím, že už těch her udělal 16, protože měl čas a ono to šlo hrozně rychle a hrozně dobře se mu to psalo, tak přece jenom proč ne. Mimochodem třeba za, zvěra, za zajímavost stojí tady hra slot která je vlastně simulátor herního automatu jednorukého bandity. A co je na něm asi to zajímavé, je, že dodržuje veškerou českou legislativu a vlastně kromě mincovníků je to naprosto jako hra, která splňuje veškeré veškerý náležitosti hazardního průmyslu. <laughs> a jenom mimochodem tak ten background k tomu je, že Mirek vyráběl ve firmě právě výherní automaty, takže, takže ty algoritmy měl docela v hlavě a věděl, jak to má fungovat. <laughs> A třeba zajímavá hra ještě jsou mravenci, tu možná některý z vás taky znáte, protože je taky taková jako jeho, já bych řekl, že je pro, ně, pro, něj zajímavá. No ale to by nebyl Mirek, kdyby přišel jenom s tím, že má, že má ty hry. On přišel s tím, že ještě jak jsme tam nadspali tu paměťovku, že vlastně vymyslel novou věc, kterou nikdo na piko do té doby neměl. A to je bootloader, který vlastně umí přímo z paměťové karty přeflešovat celý ten pikopet. Takže vlastně tam dalo nahrát několik binárek na paměťovou kartu. Vlastně v, na každý, v každé hře je zabudovaný ten, ten, stejný bootloader, který, nebo v každé aplikaci, který vlastně se dá otevřít tlačítkem a můžu si vybrat něco úplně jiného z té paměťovky, přeflešovat to a běží to vlastně na novo. A od tady toho. No. Tak jsme měli hardware a software a pak následovala ta další věc, že jsme řekli, dobrý, tak tohle by asi mohlo být to prvotní, co, co můžeme vydat a jakým směrem teda, nebo co, co, dál s tím. A rozhodli jsme se to teda, jako, že to půjdeme jako open source. S tím, že veškeré ty jeho hry prostě se budou, všechny zdrojáky budou dostupný a když někdo bude chtít se podívat, jak to vypadá, tak proč ne. A zároveň jsme s tím samozřejmě zveřejnili i, i schéma toho pikoperu, takže když někdo chtěl, mohl si ho zbastlit doma. A když už jsme v takhle byli rozhodlí, tak vlastně netrvalo nic jiného, než prostě jsme řekli, zkusíme to zveřejnit a, a uvidíme, jak to bude vypadat. A zveřejnili jsme to na konci května na sociálních sítích, Twitteru, Facebooku a to je asi všechno a pak 10. 6. na Maker Fairu. Na Maker Fairu to mělo velký zájem, hlavně u dětí, protože prostě ty, ty vzali ty, ty hry a herní konzole. Měl jsem tam připravený i nějaký dema na ty různé senzory, ale nakonec jsem je obětoval a všechny přeflešoval na hry, protože ty děti byly nadšený z toho, že můžou hrát. Takže, takže demo Pythonu neměli vůbec význam. A... A nebyly to teda jenom děti, ale, ale i dospělí tam hráli. A, ten open source jsme ten den vlastně ještě jako bouchli na git a zkusili a, doufali, jak to dopadne. První den Maker Faireu se vyprodalo všech prvních 100 kusů, co jsme připravili. A to bylo vlastně jako docela fajn, ale pořád to byla tak trochu tu menšou, show, že jako furt toho bylo hodně. Jediný, co tak nám pomáhali šikovní holky z pájeníčka připravovat ty sady, protože ať se to nezdá, ono je to vlastně docela dost práce připravovat sady těchto těch stavebnic, protože stačí, když tam nedáte jeden pitomej odpor za 50 halířů a ten člověk to nemůže dostavit, bude zklamaný, Jasně, můžete mu to doposlat, ale prostě ten, prvotní dojem, který z toho má, už, už nebude fajn. Jo, už, už tam nějaký to zklamání bude. Takže tímto jim děkuju, povedlo se jim to, reklamací moc nebylo a když tak, tak jsme to časem vypilovali, že už se tenhle ten proces stal, dejme tomu, bezchybným. Udělali jsme k tomu ještě nějaký web, kde jsme udělali v podstatě velmi jednoduchý, jenom nějaký meníčko, jak se to fleshuje, uh, flashuje, když potřebujete ten pikope přichází předflashovaný, takže když si ho vzali a zapli, tak se tam pustil ten multiset těch 16 her, ale stejně jsme tam chtěli mít aspoň nějaký základní popis, jak do toho nahrát nový firmware. Je to jednoduchý, píchne se to jenom přes USB k počítači, objeví se to jako fleška a překopíruje, to je všechno. Takže není to žádné jako úplně rocket science. Ale stejně to chtělo mít někde napsaný. A s tím, že jsme udělali i videa na to, jak vlastně pájecí videa, kde bylo vidět, jak co pájíme, spoustě lidem to asi, asi i pomohlo. Samozřejmě člověk neví, co všechno musí ještě troubleshootovat během toho, co ty stavebnice rozešle. To, že ty stavebnice třeba byly všechny funkční, všechno v pohodě, je jedna věc, ale vy furt ještě nevíte, když některé věci hodně podrobně nenapíšete do návodu, co ty uživatelé s tím jsou schopní udělat. Třeba měli jsme týpka, který nám poslal fotku, jako hele, ten pikoper vůbec nic nedělá, poslal fotku a on na tom Raspberry pí piny všechny spojil do jednoho. Jo. Mě to nenapadlo mu to tam někam napsat. A člověk prostě pak přijde na to, jo, tohle se musí těm lidem taky říct, protože oni to nevědějí. A taky jim třeba říct, že možná dobrý, než začnete pájet takovýhle procesor, zkuste si koupit stavebnici tady za 30 korun a zkuste si spájet nějaký blikací srdíčko nebo něco takového, ať aspoň víte, jak se ta pájka drží, než, než začnete stavebnici za 900. No, každopádně, to spustilo jakousi lavinu na Twitteru a různých jiných sociálních sítích. Já mám screenshoty jenom z Twitteru, protože to bohatě stačilo a, a vlastně spousta lidí začala baslit. A co mě potěšilo nejvíc, taky Eliška, kterou jste viděli s tou první stavebnicí, začala baslit nový pikopet. Takže po roce se dočkala nový stavebnice, tak z toho já jsem měl hroznou radost, že se objevila znova a znova jsem viděl fotku, že ta holka pořád bastlí. Tím bych chtěl říct, bastlení není jenom pro kluky i holky, jo? holky taky můžou bastlit. Já myslím, že je to fajn a určitě neplatí nic takového, že elektronika není pro holky. A pak je tady ještě jeden pán, který mě taky jako strašně zaujal. Mně by to doma neprošlo vzít si na dovolenou prostě stavebnici elektroniky a umoře si to spájet pěkně s bateriovou páječkou. Za mě hrozný respekt. <laughs> a trošku jsem mu to záviděl, když jsem to viděl. <laughs> no a kromě toho, že to vlastně zbudilo ten ohlas na Twitteru, tak se začalo o tom Pikoperu i psát na různých webech, o různých českých webů jako Lupa, PC World a 8 bit a podobně, tak to obletělo i německé stránky, španělský, dokonce i čínský. To mě zaujalo vlastně asi nejvíc, protože ty Číňani to i objednali a chtěli nějaký kusy dodat na jednu stranu jsem si říkal, ty jo, poslat to Číňanům, oni nám to skopírujou, ale na tu druhou jsem si říkal, a ty tak máš venku schéma. Kdyby, jako, když se budou trochu snažit, tak si to vyrobí, když o nic nejde. Tak jsme jim to poslali. Do dneška se jako žádný klon z Číny neobjevil, takže asi dobrý. Já jsem pak čet i nějaký fora a ty Číňani tam začali řešit, jako Ježíš, ale ten procesor je úplně jako zbytečný. My takovýhle emulátory různých nezher máme už hrozně dávno. To je úplně zbytečný, to, máme čip za desetinu a ten to umí taky a nemusíme programovat hry, protože už to tady Nintendo napsalo, tak to přece můžeme vzít od nich. Takže jsem říkal, tak dobrý, tak Číňani asi nehrozí, že by je to za tolik zajímalo. Objevilo se to i na Adafruitu, ty z toho udělali Project of the Week, což samozřejmě zahřálo, to bych kecal, kdybych řekl, že ne. A co mě asi nejvíc potěšil, tak byl Hackaday, že i na něm se ta konzole objevila. A teď nevím, jestli potěšilo nebo nepotěšilo, ale taky na Hackaday se pár dní na to objevil první klon. Ten klon byl ze Slovenska. <laughs> Nicméně ten člověk je naprosto skvělý. Petr na Twitteru má přezdívku Bobricius. Určitě stojí za to se podívat třeba na jeho výrobky a výtvory, protože občas vyrábí velmi zajímavé řešení, které mě by kolikrát nenapadly. A ještě se k němu vrátíme, protože já s ním mám pak ještě nějaké storky a nejenom ohledně tohohle klonu. Jinak ten klon mi vlastně i sám poslal, takže, takže pro mě to bylo zajímavé vidět, jak to udělal jiným způsobem, Jinak to, že jsem vydal schéma, znamená, že fakt ten pikopec se dá postavit úplně jakoliv. Tohle jeden člověk na Twitteru si vyrobil a používal to na debagování Wi-Fi verze pikopedu. Není k tomu potřeba vlastně v podstatě vůbec nic, jako ten základ jsou tlačítka Raspberry Pi, Pico a Display. A tím přejdu na téma komunita Baslířů, protože to je něco, co jsem v této přednášce určitě nemohl vynechat. Máme v Čechách a na Slovensku opravdu skvělou komunitu baslířů a jsem na to jako hrozně hrdý, protože pro mě byl hrozně skvělý pocit vidět, že něco, co jsme vymysleli a vytvořili, tak ta komunita nějakým způsobem vzala a nejenom, že vzala a spájela a fungovalo to, ale oni na tom začali ještě něco vyrábět a, a začali vyrábět věci, o kterých mě nenapadlo, že na to někdy někdo udělá a my je vlastně dostaneme bez práce. Jo, že prostě pro mě to bylo, ta naše two man show najednou začala mít podporu dalších lidí, o kterých jsem nevěděl, že nám něco můžou udělat. A v ten okamžik jsem byl hrozně rád za to, že jsme se rozhodli to mít open source, protože kdyby to open source nebylo, tak to takhle nedopadne. A nebo možná dopadne, ale jako úplně separé projekt někde mimo nás. A připravil jsem si pár tady jako příkladů těch bastlířů, co, Uh, začali lidi dělat, takže první věc, co se objevila, tak byl kryt na pikopet. Ono to tady asi úplně není vidět, ale víceméně je to model na, uh, na 3D tisk, že si ten pikopet můžete... Já vám to když tak pak ukážu, když to někoho bude zajímat, mám tady ty krabičky vytisklý, dát na něj vlastně kryt kolem dokola v celku jednoduchá věc, když já bych to třeba nenamodeloval, já umím modelovat, tak jako hranatý věci, možná s nějakou dírou a tak, ale jak to má být zavoblený, kulatý, tak to už je na mě moc. A pak třeba kolegové z Německa přišli s tím, že se jim hry líp hrajou na takovémhle kříži, takže vlastně na ty tlačítka vymysleli 3D kříž, který se na to dá prostě jenom nacvaknout, stejně jako na tlačítka. No, je to na printables taky, kdyby to někoho zajímalo. A pak jsou tady takový za mě speciální baslíři, co jako do té komunity přispívají jako hrozně moc. A jedním z nich je Tomáš Večeřa, toho opravdu nemůžu úplně vynechat. A nejdřív začal tím, že vzal vlastně to naše SDK, který jsme měli vydaný, a zjistil, že ještě by tam chtěl kompilovat věci, které fungují, ale jenom na originálním SDK Raspberry Pi Pico. Takže přišel s tím, že to spojí, takže vyrobil si vlastní bootloader a vlastně vel, velmi úsilnou prací spojil ty dvě SDKčka dohromady, udělal vrapry pro to, z toho jednoho do toho druhého, takže vlastně měl pak jedno SDKčko, který mohl používat na vše, všechny varianty kódu. No a neskončili jenom u toho. Další, co začal zkoumat, tak byl emulátor na Game Boy, takže veškeré hry Game Boy Color a podobně na tom nějakým způsobem běhají. Pak se rozhodl, že ještě udělá jasně podporu pro Spring, což je nějaký nástroj na psaní a výuku v JavaScriptu. A teďka poslední věc, kterou udělal, tak určitě, nebo nevím, jestli jste zaznamenali, z Číny se teďka objevili takový uchošťoury, který mají v sobě Wi-Fi kameru a mají nějaký vošklivý protokol, ty aplikace do telefonu chtějí Hrozně moc práv, což se není čemu divit, stojí to 4 dolary, tak jako někde to musí prostě tu elektroniku zaplatit. <laughs> Myslím, že fot fotky vašeho ucha teda nechtějí. Nicméně objevilo se, že to funguje jako docela dobrý mikroskop, takže se to dá používat třeba na inspekci součástek a podobných věcí za 4 dolary. Skvělý. A když se ještě vymyslelo, to, jak to vlastně k tomu přistupovat, tak vydal Python script, takže je na internetu Python script, kterým se dá přímo vyčítat ten. A ten jednotlivý obraz a plus k tomu udělal podporu do Picopedu, protože když už v tom byl, tak, tak se rozhodl, že ještě ten Picoped obohatí o, o tady tu feature. Takže stačí zapnout tu hoštěvou, zapnout pikopet a, a mám z toho takový malý kap, ruční mikroskop. Zas, kdyby to někoho zajímalo, tak jsem to přines, můžete si to vyzkoušet. A, a poslední, co ještě do toho dostal, tak je platformio. Což za mě naprosto super počin, protože stačilo otevřít VS Code, dát tam do pluginu, že chci doinstalovat platformy a v ten okamžik to začalo fungovat. Mohl jsem vzít jakýkoliv kód, který měl v repozitáři, otevřít, zkompilovat a běželo to. Že nemusel jsem nikde nic doinstalovávat, nikde dobouchávat žádný, a, žádný kompilátor od Armu a podobné věci. Takže to se mi vlastně jako hrozně líbilo. No ale není to jenom Tomáš Večeřa. Třeba na, myslím, že na Old Compu se objevil vlastně uživatel Stamil, který udělal port na ZX Spectrum. Takže se tam dají načítat třeba hry ze ZX Spectra. Je tam vlastně nějaký jednoduché mapování, že si můžu říct, který tlačítko dělá, jakou klávesu na klávesnici. Zároveň tam je funkční podpora USB klávesnic. Na fotce je teda nějaká bezdrátová, ale ve výsledku tam je malý dongle, který funguje stejně jako drátová klávesnice. Takže se vlastně dá připojit i drátová klávesnice a používat ji na hraní těchto her. A pak za mě ještě hodně zajímavý bastlíř je Vladimír Smitka. To je ten pán, který si to vzal na tu dovolenou. A ten se rozhodl, že nám pomůže s CircuitPythonem, a vlastně zařídil nám oficiální port CircuitPythonu, takže teďka, když otevřete circuitpython.org, tak normálně ve sekci stažení si najdete pikopet a máte tam rovnou binárky pro pikopet. takže za mě jako naprosto skvělý počin, moc krát mu za to děkuju. A hrozně se mi líbily jeho use case, na kterých to zkoušel, udělal teletext český televize do Pythonu, ten teletext je opravdu funkční, můžete se pojít na počasí a podobné věci. Další, co udělal, je jednoduchá hra Dinoran. Zase k tomu jsou všechny zdrojáky open source, takže si lidi můžou otevřít, jak ty zdrojáky vypadají, jak ta hra vypadá, jak se to programuje. Ten zdroják není až tak dlouhý, má, já plácnu teďka 200 řádků, možná ani to ne. A vlastně je zajímavý vidět, jak, jak takováhle jednoduchá hra může fungovat. A do, teďka poslední jeho počin byl, že naportoval živé obrazy EU. Nevím, jestli to, tenhle službu znáte. Mimochodem, výborná služba Michala Ševčíka, založili pro e-papery. A vlastně je to velmi jednoduchý způsob, jak si můžete nadizajnovat svůj vlastní e-paper, který se postupně živě obnovuje a nemusíte do toho víceméně nic programovat. Takže Vladimír dodělal podporu i na tohle. Určitě dodělal i další věci, které tady nezmiňuju, zmiňuju jenom něco málo. Dodělal třeba Telegram bot a spoustu dalších věcí. A bylo těžké vlastně říct, abych nevynechal nějaký baslíře, ale určitě jsem nějaký vynechal. Nemůžu se bavit o každém, kterého jsme tady měli. viděl jsem, že tam dodělal jeden kluk Snakea z Nokie, pak tam někdo dodělával kreslení, takový jednoduchý kreslící programek. A to se dostávám k tomu, jak funguje ještě nějaký náš rozvoj. Mirek aktivně funguje dál v programování a vylepšování našeho SDK. Dodělal právě USB komunikaci, o které jsem mluvil na začátku, že byla moc rychlá. A třeba dva picopery jdou propojit USB a můžou hrát multiplayer hry. A další, co udělal, tak udělal RC-metr, Dají se tam měřit odpory, dají se tam měřit kondenzátory. Dobouchal tam logický analyzátor, takže se ty piny externí dají používat jako logický analyzátor. Dělal velmi přesný generátor frekvencí, na mě až, až moc přesný. Těch desetiných míst tam za mě je trošku moc, ale, ale určitě existují aplikace, kde to někdo využije. Já jsem rád, když se hodně blížím. A tohle je zajímavá věc. Tohle vlastně je od toho člověka, který udělal ten klon. Já jsem totiž přišel s tím, že by jsem potřeboval vymyslet, jak dostat SPI na ten konektor a nějak jsem nad tím furt přemýšlel, protože z českého radioamatérského klubu se mi vozvali, že by se jim hodila hrozně lora. A já jsem říkal, no to by bylo skvělý, ale my tam SPI volný nemáme, já nevím, jaký tam vůbec dostat. Jo, a pak jsem nad tím přemýšlel a jednoho dne, je úplná heuréka, když na paměťovce je 3 volty, je tam zem, je tam SPI, když já to můžu udělat do paměťovky, tak to píšu právě Peterovi a říkám, hele, jsem to vymyslel. A on mi poslal fotku. Já už to mám dávno. <laughs> tak to bylo, jo, dobrý, tak tak fajn. Takže to stačilo jenom malinko poupravit ten, ten jeho návrh, protože vlastně tady, tady na boku do pikoperu by tam trošičku tenhle ten bok překážel s tím externím konektorem, ale ve výsledku stačilo to jenom malinko posunout do strany a, a Lora modul byl na světě. Takže za tomu taky musím nechat kredit, protože to byl jeho výtvor. A... Já s tím měl samozřejmě taky jako zajímavou příhodu, protože nevím jak vy, ale já čas na bastlení mám většinou jenom po práci večer, takže jsem se navečeřel a přišly mi plošáky, tak jdu si to osadit, tak jsem si to osadil, všechno fungovalo a ono už půl jedenáctý večer, že jo. No tak jsem to říkal, to nevadí, dva pikopery vyzkoušel, komunikuje to a, a teď No ale ta lora přece má mít dobrý dosah, tak schválně, kam to došáhne. Tak jsem vylez domů, že jo, vylezu ven a furt to došáhlo. Říkám, no tak, kde mám auto? Tak jsem vzal auto, vyjel pryč. Musel jsem vypadat jako hrozný blbec, jo, když si teďka pamatuju, protože jsem vždycky odjel kus, vylez auta z té Faradayovy klece. furt mám signál. Takhle jsem dojel 4 kilometry. <laughs> Takže dosah to má skvělej. Překvapilo mě, jak tahle malá anténka dokáže vysílat tak daleko když jsem se vrátil domů, tak žena se hrozně divila, kde jsem to byl, protože už v té době spala a slyšela bouchnout dveře od garáže. A pak, když jsem jí vysvětlil, že bastlím, tak jo, tak jo. A tím to víceméně od ní končilo, naštěstí už to dál nerozebírala. A další vlastně, co teďka budeme prezentovat víceméně na Maker Fairu, který bude teďka v Brně, tak je vlastně VGA verze, protože, jak jsem říkal, Mirek měl už v původně v době, kdy jsme to začínali psát, tak měl připravenou nějakou VGA knihovnu, takže teď jsme začali trošku koketovat s VGA verzí. Varianta HDMI je trošku složitější, protože zase ten procesor potřebuje dost velký výkon na to, aby mohl generovat HDMI signál, takže zatím to řešíme nějakým jako převodníkem, což jde, není to ideální. Na druhou stranu Mirek je trošku jako vytrvalý v takovýchhle věcech a zjistil, že Standardně jádro toho Raspberry Pi Pico má 133 MHz a on zjistil, že jako většina lidí to taktuje na nějakých 270, aby to bylo stabilní ještě. A teď přišel na to, jak to může být stabilní na 430 MHz. Takže to trojnásobil rychlost toho Pika. Takže teoreticky by tam to HDMI mohlo jít. Otázkou je, co na to ten čip bude říkat, jak se bude zahřívat a jak se mu to bude s životností líbit ho takhle hodně taktovat. Nicméně tam ta myšlenka je taky a já si samozřejmě nemůžu nedovolit tam vrátit teďka strejčka sama, kdyby někdo měl hrozný zájem nám na takovýhle věci pomáhat a chtěl se někde do toho přidat, nakres napsat nějaký návod nebo něco takového, tak určitě vítáme naprosto každou ruku. To bychom byli hrozně rádi. A já si myslím, že se pomalu blížím do konce té přednášky. Máte někdo nějaký otázky Dobrý den. V čem to je napsaný, jako, v jakém jazyce? Nebo co, co, jaký to má možnosti? Protože vím, že Pico jde s Pythonem, ale jestli to používá Python nebo něco jiného? To je dobrá otázka, to jsem asi někde měl zmínit. To naše SDK, to defaultní, který jsme vydali, tak je napsaný v C. A pak jsou tam vlastně to, co psal ten Miroslav Smitka, tak je napsaný oh, Vladimír, promiň Vláďo, a <laughs> tak je vlastně Circuit Python, takže funguje na tom C, Python, viděl jsem JavaScript na tom rozjetej a myslím si, že těch jazyků tam fungovalo ještě víc, ale, ale za mě je ten Python a C, asi to, asi to nejstěžejnější, čemu dáváme nějakou podporu. Není za co. Dobrý den, díky za přednášku. Já bych se chtěl zeptat, jak je to s tou výukovou částí. Je to zabitý tím, že jsou tam ty hry, nebo je v tom nějaký potenciál? Zabitý to úplně není. V tom Pythonu vzniklo právě od Vladimíra, tam vznikla nějaká jako základní na Gitu složka, ve které jsou právě ty různé hry jako Dino Run a podobně. Jsou tam docela dobře okomentované, je tam vysvětlený, co to dělá, jak to dělá. V plánu jsou napsat návody nějaký. Máme dokonce domluvenou no, spolupráci s jedním a, neziskovým projektem v Čechách, který dělá výuku do škol a jakoby snaží se ozvláštňovat výuky fyziky a podobných věcí. Tak s nimi jsme se domluvili, že dostali nějaký počet pikopedů na nějaké testování a zkoušení. A, od nich máme zase slíbeno, že nám připraví nějaký výukový lekce pro učitele, kde vlastně to bude nějaký jako jak to nazvat, nějaký návod, jak na tom programovat, jak udělat nějakou první lekci, jak rozblikat letku a něco takového, plus pracovní sešit pro, pro, studenty. Takže v plánu to je. Trošku chybějí ty lidi. Já se chci, jestli by nebylo možné nějak použít nějaký výkonnější čipy, abychom dosáhli vyššího výkonu, jako je třeba u běžných konzolí nebo u počítače. Použít by to šlo, jenomže tam se to hrozně tlučet s tím, s tou cenou, to je ta první věc. Ta druhá věc je, když tam nadspeš něco výkonnějšího, tak to může být, může vzít třeba Raspberry Pi Zero, kterým jsme přemýšleli, jenomže tam to už vlastně všechny potáhne k tomu, že na tom pustí ten Linux, tam už nikdo nebude to chtít programovat bare metal a, a další věc je, že třeba SDK, který je přímo od Raspberry na, ten, na to Zero, tak není jako úplně skvělý, není moc komentovaný, tam všechno řeší spíš, spíš tou Linuxovou částí. Jo. A je to tam zase takový trošku... Složitý v tom, že když už by to mělo být za to zírou, tak tam si to ještě umím představit, že by to mohla být stavebnice, kdybych tam chtěl spát procesory od jiných firm, tak kolikrát už jsou dostupné jenom v nějakém BG a pouze a tak. A to už by se pájelo dost špatně. I takhle tam máme vlastně dvě součástky, které lidi nenecháváme pájet, je to držák na tu microSD kartu, protože chceme, aby to byli schopní spájet děti a prostě tam ty piny jsou hrozně blízko a druhý je nabíjecí obvod, protože ten má zase zem ze, zem ze spoda kvůli chlazení, takže ten už taky je osazený. Takže vlastně na tom plošáku jsou dvě součástky osazený a snažíme se, aby to bylo furt nějak jako pájetelný. Ale výkon tam je? <laughs> Není to na 3D grafiku na úplnou. Jednoduchý 3D hry už na tom nějaký běžej, ale, ale není to zas úplně jako nevýkonný. Ale chápu, co ti myslíš. Výborně, zdá se, že otázky jsou vyčerpány. Takže ještě jednou moc děkujeme za odpovědi, za ukázky a za krásnou přednášku. Já vám taky děkuju.